kvůli čekání na české poště jsem málem nestihl vlak českých drah. Naštěstí měl spoždění. Vždycky, než mi začne migréna, mám brnění. Svěřuje se neurologovi pan Kudláček. Tak ho přestaňte nosit. Povídá učitelka na rodičáku, matce své studentky. Vědomosti vaší dcery se rovnají nule. Pro postup do vyššího ročníku je potřeba, aby je minimálně zdvojnásobila. Čtyři Bývalí spolužáci plánují každých 10 let slučák. Ve 30 letech. Hele, mohli bychom mít ke kočkám. Tam mají skvělý pivo. Ve 40 letech. Mohli bychom mít ke kočkám. Tam skvěle vaří. V 50 letech. Mohli bychom mít ke kočkám tam mají pěkný servírky. V 60 letech mohli bychom jít ke kočkám, tam jsme ještě nebyli. Honzík ukazuje otci vysvědčení. Teda něco tak strašného jsem ještě neviděl. Já taky ne, včera jsem to našel ve tvých věcech. U lékaře pan doktor prohlíží pacienta a stále opakuje. To je dobře. To je dobře. Co je dobře, pane doktore? To je dobře, že tohle nemám. O mužích, o kterých si myslíš, že by mohli být dobrými manželi, zjistíš, že už jsou. Doktor k pacientovi. Rengenový snímek páteře ukázal, že máte zlomený krční obratel. Ale nemusíte mít strach, už jsme to opravili ve Photoshopu. Babi, a když ty jsi byla malá, to už byly mobily? Ne, to nebyly. Aha, a babi, a když ty jsi byla malá, to už byla televize? Ne, televize taky nebyla. Aha, a babi, a když ty jsi byla malá, to už vyhynuli dinosauři? Rozšiluje se velitel Roty na velitele Čety. Poručíku, proč ze mě pořád děláte vola? Není to zbytečná práce? Cestující křičí ve vlaku na průvočího. Člověče, proč bych vám ukazoval jízdenku? Vždyť podle jízdního řádu se měl být už dávno doma. Pane Novák, mám pro vás špatnou zprávu. A tu druhou ještě horší. Kterou chcete slyšet jako první? tak já nevím, tak třeba tu špatnou. Zbývá vám 24 hodin života. Ježiši, a co může být ta horší? Když já vám to včera zapomněla říct. Novomanželé vycházejí z kostela. Kolem jdoucí kluci na sebe spiklenecky mrknou. A jeden z nich povídá. Vystrašíme je? Druhý neváhá, rozběhne se k ním a volá Ahoj, tati! Učitelka, jak to, že máš domácí úkol bez chyb? Tatínek totiž odjel na služební cestu. Víte proč mají policajti okolo auta pruh? Aby se jim lépe hledal zámek u dveří. A víte proč je ten pruh okolo celého auta? Aby to neměl zase tak jednoduchý. Somálče, za tím párátkem, vylez okamžitě ven. Chlapi, vylezte, objevili nás. Proč jsou vtipy o blondínách tak krátké? Aby si je muži byli schopni zapamatovat. Povídejí si dva policisté. Hele, a na ten měsíc, to je dálka, co? No, to asi jo. Američani tam letěli týden, proč? Ale velitel mi řekl, že mám jet na měsíc na školení a já nevím, jak se tam dostat. Co znamená slovo muž? Mizerný? Údržbář? Ženy. Joška se modlí před Vánocemi a na konci modlitby zakřičí: Ježíšku, dones mi kolo! Ježíšek není hluchý, domlouvá mu sestra. Ježíšek ne, ale babka jo.